Takže čau, vítám vás u dalšího let's playe ze hry Darksiders 2. Budeme pokračovat teda ve vodní tvrzi, nestihl jsem to teda v tom předchozím let's play. Tím pádem teda doděláme to tady, protože vím, že tady na konci vlastně bude veliký boss. Tak uvidíme, tady se máme dolů, jestli tady něco není náhodou. Vypadá to, že ne, tak jdem dále. Tohle je vlastně v pořadí pátý let's play, jo, to máme vlastně házet po něm. Kartinus, no sakra. Tak, teď rychle zase pryč. I na takovou vzdálenost mě zasáhl, jo. Tak jsme ho otočili zase. Pěkné kritikály, pěkné. Ježišmarja, to jsem nechtěl teďka udělat. No jo, tady ten barchant prťavej. Jo jo, to jsou ty stormy. Víš co, zabijem tě prťavej barchante. Ještě jednou. Tak, a teď naposledy a je po něm. Ježišmarja, fuuu. Jelibo karbanátky. Blé. Tak co pak z něho padlo? No jo, já vím, že se mi to otevře, to je jasné. Přece mi tady nenechá uzavřeného. Pane bože. Impossible. Co? I cannot. Plný in... No to snad není možné, hezky. Tak poprvé mám plný inventář teda těžkých zbraní, podíváme se kolik jich máme. Ano, ano. To je pravda, no. Tak vezmeme tu dražší, že jo, samozřejmě, že ano. Tuhle zahodíme. Vezmeme si tuhle, no tak to je... To jsem opravdu nečekal, že budu mít plný inventář.
Tak, tohle jsme dokončili, teď se musíme vrátit, použijeme rychlé cestování samozřejmě. Bylo by zbytečné, jako se tady někde flákat a jezdit někam. Trojskalí, ano. Tak, tady nám teče ta voda, slzy hory, a tady nám tečou skotly. Magma skotly. Všechno jsme dodělali, tak teď co nám dá? It is finished then, at long last. Death, this is a maker's key, and you had best take it now, before I come to my senses. You seem more likely to lose them, old one. A problem, aye. But there is also a solution. The Guardian, meant to be our greatest weapon, and capable of clearing the forest around the tree. But an earthquake drove us from the foundry, and now, I fear something else roams within. The Guardian was never finished. If the Guardian is your masterwork, how am I to complete him? In the forest lies another construct, one of the few remaining who have not fallen to corruption. He is not as vast as the Guardian, but his heart is strong. Seek him out, and he will guide you to the foundry. There, you may activate the Guardian using the Maker's Key. No, aha, takže the constructs are awakened by a key. Aye. Constructs do not have a soul like you or I. Not until that soul is given. This key unlocks the stone and prepares it for the ebb and flow of a Maker's life force. In fact, it will bring to life most any construct you find in the realm. And what makes you think I have a soul, old one? Isn't that what troubles you? If wardens can resist corruption, why not use them to cleanse your realm? Sadly, the wardens were called when the seals were broken. The Maker's toll to be paid at the end war. This warden is all that remains. Then the seals were broken. How will I know when I've found this construct? Constructs are beings of boulder and stone, animated by a Maker's life force. Most possess but a fraction of a soul, just enough to drive them and give them purpose. But through others course the whole of a Maker's being, his memories and emotions, a story half remembered. Life weighs heavy on us all. Not even stone can bear it. Na, podoba si káču. Aha, tady na tu stranu, jo. Dovednostní bod, měli bychom si něco vylepšit. Podíváme se, co si můžeme vylepšit. Tady máme co. Toto dělá co?
Jo, tohle se zatím naučíme. Tak teď už tě porazíme vlastně, no, tak jdem na tebe. Ha, tomu říkáš rána. No jo, no, ale otáčí se moc rychle, docela. No, tak mám ještě další úroveň. Dobré, paráda. Well, a battle won should never go unrewarded. You got lucky. Mayhaps I am too old to do this. Age isn't everything. So, you can fight an old warrior, but to earn your name, you'll have to do better than that. Baethir, Echidna, Argyll, these are what we makers call death. You kill them all, and mayhaps I will grant you are the true Reaper. Sounds like a challenge. No, to je zrovna to, co s něma nechcu. Tak. To je další vedlejší úkol, který je mi úplně k ničemu. Jenom tím, že vlastně tím získávám zkušenosti. Tak co si vylepšíme? Vylepšíme si asi ten. Tohle si vylepšíme na druhý stupeň. A jdeme dále. Tak kam? Asi tam, že? Máme se radši na mapu. Aha, a kde máme značku? Jo, aha, až tady. Jo. Takže doprava. Tak omlouvám se za menší vyrušení, jsem to tady střihnul, měl jsem telefonát. Takže budeme pokračovat. No jo, no, jsem na to moc rychlý asi. Nevím. Tlačící útes. Co tam?
Jo, tam se musí najít nějaký klíč. Kašlem na to, jdem dále. Jo, počkat, tady máme vlastně obchodníka. Podíváme se, co pro nás má obchodník. Over here. Ano, já vím, že tady seš. Greetings, horseman, and welcome. I've been expecting you. Vulgrim. What brings you crawling out of the shadows? I wouldn't want to lose my most valuable customer. Not to what lurks at the edge of shadows. So here I am, to offer my wares. No, tak to mi nabídneš. I don't. I'm not here by choice, demon. I merely followed the trail of carnage. Your blades are as sharp as ever. Even still, I may be able to help you. I carry things others would frown upon. Go on, take a look. You won't be disappointed. I have new items if you have the call. Vrácení do... Aha jo, to je reset dovednostních bodů. Pozlacená skřínka, nádherně zdobená skřínka. Kášičky. Editní předmět nějaký. Ale jo, koupíme si do něho skřínku. No, zrovna tohle tam nemuselo být, ale tak nevadí. Třeba příště se poštěstí. Until then, perhaps you'll grant me a small indulgence. There are pages missing from the Book of the Dead. I believe many lie along your path. If you bring them to me, your reward will be substantial. And so will be my damnation. Aha, takže mu mám nosit stránky z knihy mrtvých. Tak jo, 10 stránek z knihy mrtvých, tak pak teda... Je, zaznačitelné. Váza nemám čas, vy jste už slabí na mě moc. Aldy. Tak to je docela dobrý příješek, nebo prostě náhrdelník, nebo co to je. Tak, poukoukneme na něho. Jak to, že teď, tady mi to ukáže teďka mystiku dolů, nebo co? A jenom o jeden. To je jedno. Tak, to bude lepší asi. Sušit botičky. Šit ručičky. Šit nárameníky, jo, to teďka máme. Tady máme plný inventář.
Žádná prokletá zbraň. Jo, tady jsou na vylepšení, ale to je má. To je moc pomalé, chce to nějaké rychlé na vylepšení. No nic no, tak jdem pokračovat tedy. A tady máme konstrukt. Na řeči z udělá toulí. Kde to? O sakra. Tady jsou kuličky. No, střelu. Obrana menší, odolnost veliká. Ale tam bude hafo těch zdraví a takhle snížených. To zatím nebudu nic takového brát. A jsem se chtěl ještě podívat tady dolů. Tam je ještě jakési vrata. Uzavřené. Špatně. Aha, tam se má jít dolů. Tady už můžu taky dolů. Aha. Až tam je zase ten hnusnej ten. Tak pojď, tebe si podám. Tak.
Tak, prozbíme si tady krabice. Co to je? OK. Mazí. Penízky, penízky, pojďte ke mně. Žádné, nic. Tady je druhá trulička. Co, já vím, jak se k ní dostanu. No, k ní se asi jen tak nedostanu. Tam taky ne. Tak jedna jediná možnost. I když... Aha, on to nevyleze, jo, mi chceš říct. Co to děláš ty? Ježiš, to je vůl. Kdo ti říkal, aby jsi tam... ...plhal post... Ježiš, co to? Proč to dělá? No hurá. Ale jo, to já nechci, to druhé chci, tohle chci přesně. Co jsem to vůbec vzal? Teta kápě, toto. Nomádský plášť. No, to co mám je stejně pořád ještě lepší. Takže to je zbytečné. Jo, aha, já už možná vím. Tak, co teď? Máme se pod vodu. Protože tady asi nic nebude. Jsem si myslel, že tady bude nějaká mince, třeba pro převozníka nebo nic takového, ale... Koukám, že tady vůbec, ale vůbec nic není. Ne, a vůbec nevím, jak dlouho už natáčím. No, ještě chvíli někam dojdu a...
vidíme. Ježiš. Kašu na tebe. Jo, tady. Tak, kam jsme se to dostali? Nějaká dračí jeskyně. Whatever is behind this door, getting in won't be easy. Vypadá velice zajímavé. Mě zajímalo, či mi se to potom bude asi dát otevřít. Asi nějaký klíč special. Co ty tady zase chceš? Horseman, may I beg you another favor? What is it this time, pup? A compass that guided me to many wonders when I was young. I thought it lost, like the temple. But now that you've found one, the other will follow. Tady máš helmu, dej mi nějaké XP. I found your armor. Stone be praised! It brings back memories to see it again. What will you tell me about this place? I've been here but the once. The time I tried to tip a construct. A fine sport. Aye, it is. I could but nudge him an inch before my nerves gave out. The whole time. I felt Muria watching. No, prachy jsem dostal jakési od něho. A jo, je tady ta truhlička, myslím, že je někde nahoře. Nové kus kosy. Poškození a mystika. Nevím, nové kosy si vezmu asi až od stovky. Damage, co budou dávat. Jako dolní. Ty ještě žiješ? No už ne, skončí tak. No, chtěl jsem tím nakrmit nějakou prokletou zbraň, ale koukám, že jich moc asi nebudu mít. Zdá se. Na druhé straně bude nebo nebude nějaká, truhlička tam asi není, ale může tam klidně být mince pro převozníka, která tady není.
Tak, to se dá, jo, to se dá zničit. Jo. Takže tímhle si otevřu dveře, jo. Tímhle budu jako bojovat, nebo co? No asi jo, jaj. Nebude pořád oživovat, to já nechcu. Musí asi opravovat to. Tak. No, tak zdá se, že tady se s váma teďka rozloučím pro tento let's play. Vypadá to zatím velice zajímavě. Budeme hledat dál ten velký konstrukt, nebo strážce, nebo jak on se vlastně jmenuje. To je jedno. Takže u dalšího let's play, čau.